Jedním z míst, které ukazují krásné okolí Ivančic, je i rozhledna na Oklikách, na které se již podepsal zub času. Proto se jí město rozhodlo opravit. Ve veřejné soutěži byla vybrána firma IBAU za cenu necelých 188 tisíc. Stavba se prováděla za velmi specifických podmínek. Veškerý materiál a zařízení bylo nutné dopravit na stavbu ručně. Vlastní oprava spočívala v očištění konstrukce rozhledny od různých sprejerských pokusů a odstranění poškozených částí betonů. Očištěná konstrukce pak byla celá napuštěná penetračním nátěrem a veškeré poškození bylo doplněno speciálními betonovými materiály. Současně bylo pečlivě opravené zastřešení a podlaha rozhledny. Občané Ivančic a turisté se tak zase mohou kochat nádherným pohledem na Střípský mlýn a na Ivančice směrem od Moravských Bránic.